Opakování, vzájemná poloha bodů a přímky. Cvičení dvě. Přečteme si zadání. Správnou možnost označte křížkem. Čtu výrok a jedním bodem mohou procházet tři přímky. No já si pamatuji, že jedním bodem může procházet nekonečně mnoho přímek. No takže tři mohou procházet. Vybírám ano. Jedním bodem může procházet pět přímek. No, tři přímky, pět přímek, nekonečně mnoho. No to taky je méně než nekonečně mnoho. Tak to taky by mohlo platit. D je elementem K. D leží na přímce, bo D leží na přímce K. Znamená, že bod D leží na přímce S. No tak to ne. To by tady muselo být napsáno, bo D leží na přímce S. Takhle by to tady muselo být napsáno. Tohle to je špatně, pokud bych chtěl zapsat tuto pravdu. Takže ne. No a teď se podívám na řešení. Všechno zelené. Paráda. Takže co jsem si zopakoval, že... 3 i 5 přímek může procházet jedním bodem, protože jedním bodem může procházet nekonečně mnoho přímek. No a tady jsem si zopakoval, jakým způsobem mohu zapsat to, že bod D leží na přímce S. Paráda